Vážení televizní diváci, než se opět necháme strhnout dějem příběhu v dalším pokračování našeho oblíbeného seriálu, pojďme si v krátkosti připomenout to, co jsme měli možnost vidět v minulém dílu. Všichni mají radost a tančí. Michal to pozoruje. Markéta již tančí a Jana je k tomu přemlouvána. Michal to stále pozoruje. Ti, co netančí, tak závidí. David hledá na zemi ztracené hodinky. Prý je má Markéta. Já je nemám, já nemám kapsy. David našel ztracené hodinky. Jsou rozšlápnuté. Jirkovi je to líto. Tomáš se přiznává, že omylem rozšlápl. Jirka se mu směje. Jirka je rád, že se nepřišlo na to, že hodinky ve skutečnosti rozšlápl on. Michal to všechno pozoruje. Michal říká Davidovi, jak to ve skutečnosti bylo. Jirka mu to potvrzuje. Tomáš se ptá Cyrila, proč se ho nezastalo. Jirka se tomu směje. Jirka s Vláďou se tomu smějou. Jirka chce odejít domů s Janou. Jirka odchází s Markétou domů. Markéta kouří. Spolužáci je dohoní. Jirka se tomu nesměje. Jana navrhuje návštěvu jámy. Cyril jí to rozmlouvá. A příběh minulého dílu končí v jámě. Všichni tančí až do rána.